Ven z kruhu a tam právě venku ta holka před tím kruhu a kučí se zádama do kruhu. Raz, dva, tři, čtyři. Já jsem si chyla. Dobrý. Já se nedělím, já těch jsem to chyla. Já jsem si chyla. Možná takové věcí hrozné. Hladké. Tam nesmí vidět noha zvedla. No prostě raz. A navíc se necestovat a nezvedat nohy, ty strašný škaredy. Jo? Zaprvé se to u nás ani nezvedá. Takže dáme takové zvedání nebo tak. To jsem si všimla u holek. Takže pojďme o začátku. Děvčata opravdu točit. Krásně. Thank you.